štědrovečerní večeři. Tak klasický pokrm, který se jaksi skládá z bramborového salátu a z ryby, ale ne z kapra, ale může to být ryba jakákoliv, ať je to sladkovodní nebo mořská. Já mám nejradši teda lososa, takže dělám ten salát s lososem. Mm. Takže tento rok to bude losos, jo? Tento rok to bude losos. Minulý rok to bylo taky losos. A bramborový salát máš nějaký třeba speciální, anebo děláš úplně normální? Používám většinou ty klasické ingredience, které se používají, takže je to mrkev a vajíčka natvrdo uvařená, nakrájená, nadrobno. Pochopitelně tam přidám kvůli chuti trošičku lahutkové hořčice, přidávám sůl, pepř, nedávám cibuli. Bez cibule to, protože můj přítel nemůže cibuli. Nicméně cibule jako v tom salátu je příliš aromatická, takže jako mě osobně, když cibuli mám velmi ráda, tak mi tam neschází. No a pochopitelně bude na závěr brambory a to všechno promíchám s bílým jogurtem. Mm. Takže a ještě hrášek teda. Vemu filet, z něho odříznu prostě kousek jakože na steak. A to děláš jenom jeden, jenom pro sebe? Budeš sama večeřet na Vánoce? Nebudu pochopitelně sama. Budeme dva, takže udělám tři porce. Ještě jednou pro můj malý zverimex. To nebylo jí líp ve vodě. Kdyby patří citron, tím já ozdobím ty stejky. Jdeme servírovat. Tohle to máš připravený co tady? To je taky na štědrovečerní večeři? To je taky losos s koprem a s jogurtovou koprovou omáčkou. Jíst se má do polosita, pít se má do polopita, takže to malé porce. Jsem velmi tlustý. Tak. Já bych vám chtěla popřát do nového roku a vůbec do všech nových let hodně lásky, protože ta dává nejvíc energie, dokonce i léčí. Takže hodně lásky, hodně zdraví a mějte se moc hezky.